Teď jsem měl hrát ten tenis, víš, nejdříve. Dobře, my to odehrajem. Dobrá, u tenis vzhledem sítě vám hrát. Dáte nám přednost. Jo, dáte nám přednost. Jo? Zuzanko, prosím tě, mám u tebe dětí vodky, jo? Nebyl, nebyl, dobrý byl. Trošku, trošku pohybu. Pokud se hrát taky, tak nás tady bude víc. 2-4, jo. Ale a poslouchej, a teď se ještě zeptám. Vždyť se tady ještě bude ten tenis hrát, to je poslední zápas. A pak není pavouk. Je, ale to tam ještě máme na hůře. Pod. To je naplánované. Kolik to máte? Hele, my to máme za 5 plus má kluci. To byl balon. Hra.
5, 8.